Dobré odpoledne, vážení přátelé. Máme tady zase pondělí. Po větrném víkendu, větrné pondělí i se sněžením, tady, aspoň tady u nás. Ale to nebere vůbec v potaz to počasí, že už bychom chtěli mít teplo. Nicméně máme tady pořad nad dopisy posluchačů a tak se budu věnovat vám, našim posluchačům. Přišel mi několik mailů a všechny ty maily, ale i SMSky a telefony měly jedno téma. Přečtu mail a pak si o tom povíme něco. Jinak připravuju si tady telefon, studiový telefon s telefonním číslem 731 720 756 a ten je připraven na vaše SMSky a na vaše volání. A ještě než přečtu ten mail, tak jsem si teď vzpomněl, že musím říct jednu důležitou věc. Dostal jsem mail od jednoho našeho posluchače, že mu neberu telefony a tak, že nebude platit. Abych vysvětlil. Telefon s tímto číslem, studiovým číslem, tedy 731 720 756, je telefon, který zůstává ve studiu. Pokud v tom studiu dopoledne nebo odpoledne jsem a zazvoní, tak to vemu. Pokud tady nejsem, tak ten telefon nemohu brát, je to celkem logické. A já tady nejsem celý den. A abych sebou tahal dva telefony, to na mě nechtějte. Takže, jestli nás, já ho nebudu jmenovat, ale ten pán slyší, který mi to napsal, on ví, který to je, tak to není vůbec nic proti nikomu. Zkrátka a dobře, jestliže nejsem ve studiu, studiový telefon nemohu zvednout. A co se týče pořadů, teda volání do pořadů, tak tam ty telefony beru vždycky, když je k tomu čas, bez ohledu na to, kdo to volá. A řeknu vám, proč já tam nemám u těch čísel, a je to hrozná spousta čísel, nemám zaznamenána jména. A já nemám ani čas se dívat na ta čísla. Zkrátka vidím telefon, že tady svítí, protože je vypnutý zvuk, a tak ho vemu. Neberu telefony samozřejmě, když někdo hovoří. A je zbytečné to nechávat vyzvánit. Akorát to tady ve vysílání spípá a to i když je vypnutý zvuk, tak to v tom mixáku pípá do vysílání. Stejně tak neberu telefon, když hovoří host a začal zrovna odpovídat a je jasné, že bude odpovídat delší dobu. Tak nemůžu vzít ten telefon, protože ten host chce to říct a teprve potom. Takže jsou to problémy s tímhletím a jestliže voláte ještě do jiných rádií, tak víte, že to tam je taky tak. Je to problém. A druhý problém je v tom, že vy posloucháte rádio a je tam ticho, třeba teda myslím, nezvoní nikdo a já čtu třeba SMSku a vy v tom zavoláte a už vás nevezmu. Je to z jednoho prostého důvodu. Říkal jsem to tady už několikrát, ale já to radši ještě zopakuju. Zpoždění mezi vysílačem, tedy tady reálem a tím, co jde do éteru, a je to opět u všech televizí a rádií, u všech elektronických médií, tak je zpoždění půl minuty, 30 vteřin to trvá, než se to rozeběhne všude možně do celého světa, tak je potřeba, abyste to brali v potaz, že když vyslyšíte v rádiu, že třeba řeknu, teď můžete volat, tak už za 30 vteřin tady nemůže být ticho, tak už si zase povídám s hostem o něčem jiném. Dělám to i tak, že vemu telefon a čekám, až host dohovoří, i když telefon už je zvednutý. Jsou posluchači, kteří to v podstatě chápou a počkají. A pak jsou posluchači, kteří se do vysílání ptají, jestli můžou hovořit a tak dále. Tak prosím vás, pokud vás vemu
a neozvu se hned. Vydržte. Jakmile to bude možné, tak se vás zeptám a vy to v tom telefonu uslyšíte, když je zvednutý. Tak to byla ta má prosba ohledně těch telefonů. Ještě jednou opakuji, aby to bylo srozumitelné a jasné všem. Pokud mi voláte dopoledne nebo přes den do studia na telefon studiový a já tady jsem, tak to vezmu. Ale já tady nemohu být pořád. Taky nejsem. Mám jiné povinnosti, pokračuju na knížce Ten klukovský svět, to píšu jinde. Takže není to žádná nechuť zvedat telefony, prostě tady nejsem. Takže tím to asi je. Ale je asi možné, že pokud budu třeba v jiné pracovně a budu něco psát, takže si ten telefon raději, ten studiový, budu brát k sobě. Ale když jsem mimo dům, tak na mě prosím nechtějte, abych nosil sebou dva telefony. Takže díky za pochopení. A ještě jedna věc. Já ji ještě na závěr dnešního pořadu zopakuju. A teď se obracím na našeho posluchače Pavla Valentu z Českých Budějovic. Dostala se k nám informace, že má v Českých Budějovicích problémy vystoupení Petra Hampla a Martina Konvičky. Tak bych rád poprosil, jestli nás pan Pavel slyší z Českých Budějovic, aby se mi ozval. Já bych rád, aby, jestli by to bylo v jeho silách, jim pomohl zajistit nějaký ten sál, aby mohli těm svým příznivcům v Českých Budějovicích ty své myšlenky prezentovat. Znova říkám, měl by tam být Petr Hampl a Martin Konvička, který se vrátil už z nemocnice. Tak prosím pana Pavla Valentu, jestli nás poslouchá, aby se mi ozval. Rád bych obou našim těm skvělým hostům pomohl tu diskuzi s občany v podstatě zajistit a umožnit. Tak, teď se dostávám k tomu slibovanému mailu. Poslal mi pan Mirek Skralup tento mail. A znova říkám, těch mailů, SMSek a dokonce i telefonů jsem měl víc. Dobrý den, pane Kapale. V pátek jsem poslouchal pana VK na svobodné vysílači a jsem si už naprosto jistý, že se jedná o příslušníka BIS, který je nasazen na alternativu a proto na ní též vysílá. Kromě obvyklé předvolební dehonestace SPD přidal i novinku. Začal vyvolávat dojem, že vlastně nemá cenu chodit k evropským volbám a že to blokační kvórum v Evropském parlamentu vůbec neexistuje a je to jen výmysl SPD. Na telefonický dotaz na akci Vulterin odpověděl, že taková akce není a je to opět jen výmysl SPD. Tomuto režimu jde o to, aby složení Evropského parlamentu zůstalo stejné a on pro tyto struktury pracuje, protože napadá i stranu paní Le Pen. Jeho vlivné zdroje u nás i v zahraničí potvrzují, že se skutečně o příslušníka BIS jedná. Nikdo jiný takové styky mít nemůže. To je varování pro všechny posluchače alternativy, aby neskákali tomuto člověku na špek. Otázka. Jak si vysvětlujete to, že pan Trump pozval premiéra a ne prezidenta? Poslední dobou pan Zeman leze do zadku USA přece dostatečně. Je to divné. Navíc si nevzpomínám, že by americký prezident jednal jen s premiérem a ne s hlavou státu. Možná se mýlím, ale nevím. Všem na Svobodném rádiu držím palce a přeji mnoho úspěchů. S pozdravem, Mirek Skralup. Takže já tady budu mít někdy přes příští týden pořad s panem Janem Skalickým. To je bezpečnostní poradce nějakých ministrů, chodí na vládu. Je to bývalý vysoký důstojník policie a obeznalý je i s prací
tajných služeb. Bude ten pořad, a je to už napsané v programu Svobodného rádia, já si z hlavy nepamatuju, který den to je, ale bude to přes příští týden. Ten pořad by měl mít název, pokud mě paměť nemýlí, Infiltrace do alternativy. A to, že pan VK zaprvé má pseudonym, má utajený mail prej a tak dále, tak když jsme se s panem Skalickým domlouvali na tomto pořadu, tak on mi ze zkušeností vlastní policejní, tak mi potvrdil, že bezpečnostní informační služba a jiné tajné služby by věděli, pokud by chtěli, tak by věděli přesnou identitu pana VK během půl hodiny, včetně jeho IP adresy, místa bydliště a smál se a říkali čísla bod. To, že je opakovaně Aeronet označován jako velmi významný, proruský v úvozovkách a konspirativní, což je, a zkrátka protirežimní, tedy závadný server, tak je směšné, že by ho nechali působit. Říká se tomu kouřová clona. A teďka pojďme vzpomínat společně. Jestli se pamatujete, tak když vzniklo SPD a poprvé šlo do krajských voleb, tak najednou proti SPD již tehdy začal VK hovořit. To byl ještě na Svobodném rádiu u nás. A já jsem ho nechal hovořit a pak jsem mu oponoval. Vždycky na závěr té hodiny jeho monologu jsem mu oponoval. Já jsem mu nechtěl skákat do řeči a říkal jsem, je to pořad jeho, tak ať si hovoří. Ale vždycky jsem to uváděl jakoby na pravou míru. A zarazilo mě, že hovořil už před krajskými volbami, které byly pro SPD velice úspěšné, tehdy ve spolupráci s Zemanovými SPO, tedy Strana práv občanů, dříve se to jmenovalo Zemanovci, ale on proti ním hovořil. Pak přišly parlamentní volby a byla to ona známá bomba, kdy tam byla tak masivní konspirace, nepřesnosti, lži, jenom proti SPD, aby poškodil 3 dny před volbami tuto stranu, protože se obávali ti lidé, kteří ho možná platí, možná že ne, já nevím, já to jisté nemám. Já jsem o tom teda taky přesvědčen, tak se obávali, aby nezískal ještě více procent, než získal. Ono totiž po celé Evropě se ty akce proti těmto, řekněme, nacionalistickým nebo vlasteneckým stranám, tak se dělají veliké a masivní, sofistikované akce. Ta Evropa se jich totiž hrozně bojí. Čím dál víc států se začíná bránit tím, že se dostávají do popředí vlastenecké strany. Je to pouhý put sebezáchovy Evropanů. Protože to, co se děje ve Velké Británii nebo ve Spojeném království, tak to už je za hranicí záchrany. A tam už to mají džihadistu v čele největšího města v Londýna, mají ve velkých, dalších velkých, asi 8 městech mají muslimské starosty a primátory, takže Evropa se proti tomu brání, začíná bránit. Je to, já bych spíš neřekl, že to je za vteřinu 12, ale je to 5 minut po 12. Teď to bude těžší. A právě proto se pan Juncker, paní Merkelová, Macron, Mogherini a další ničitelé Evropy, podle něčích not, tak se toho obávají. A proto se muselo před těmi evropskými volbami na ty vlastenecké strany tvrdě, ale opravdu tvrdě útočit. Ta akce Vulturiny nespočívá v tom, že by se
na ní establishment do ní pustil. Ne, ne. To je něco podobného, jako za minulého režimu byla akce STB a sanace. V té době, a to je dneska už známé z dokladů, tak to fungovalo tak, že se nasazovalo přímo do charty, se nasazovali infiltráty, tedy pracovníci BIS, který se vydávali za disidenty nebo vydávali za protirežimní vlastence. Je to starý trik všech tajných služeb na světě. Dělá to CIA, dělá to Mossad, dělají to všechny tajné služby, dělá to anglické MI5 nebo 6 a dělá to i STB. A musíme si uvědomit ještě jednu věc. STB měla celou síť v Československu, tedy v 15,5 milionech lidí, měla celou síť svých informátorů, agentů, říká se tomu dnes agent STB. Současná BISKA jenom v České republice má mnohem větší počet placených informátorů, kteří se různě nacpou do různých věcí. A pak působí buď otevřeně, to znamená, že vystupují tvrdě, to je pan Janda třeba, pornoherec Janda, paní Romancevová, a nebo působí tak, jako působí některé servery, včetně Aeronetu a pana VK. Zaprvé, oni to dělají velice chytře. On opravdu se dostává k informacím, ke kterým se řadový člověk, občan, ale i novinář nedostane. Vyklouzlo to v podstatě, když se snažil na to přijít pan Kundra a začal tam psát o mě ty nesmysly, tak mu to taky vyklouzlo, když říkal, jak se k tomu může dostat, když jsem se k tomu nedostal ani já. Jediná z novinářů, která by se k tomu mohla dostat, je paní Slonková, o které je známo, že má napojení na BISKU a na policejní orgány. A ta ho využívá. A to jsou informace, které opravdu nejsou z veřejně dostupných zdrojů. Já osobně lítám po všech zahraničních, nebo po všech, co stačím, po zahraničních serverech, webech a získávám informace, ale jsou informace, ke kterým nemá člověk vůbec přístup a on to ví. Takže to je k tomu. Já jsem přesvědčen o tom, že je to nasazený člověk. A dělá to, a znova to opakuji, dělá se to tak, že se uvede informace, která je sice neveřejná, ale nezávadná pro režim až tak. A je v podstatě pravdivá. Takových informací řekne 40, 50, možná i 60%. A tím si získá důvěru. A to se stalo i u nás. My jsme mu taky zpočátku věřili, než jsme na to přišli. A potom těch 40%, možná víc, jsou dezinformace, záměrné dezinformace. A ti lidé mu to věří. A začnou pochybovat. A o to jde. Protože ona, ta pochybnost, ta už začne vrtat. Krásně to říkají psychologové o zeleném mužičku. Řeknu to. Víte, jak funguje mozek, když je tam nasazen nějaký červíček? Asi tak, jako když podle pohádky, jo, teď řeknu pohádku, když přijde víla k jednomu ševci a řekne mu, ševče, ty jsi žil celý život tak spořádaně a furt seš chudej, jdi na Velikou noc k támhle té skále, ona se otevře a ty tam přijdeš dovnitř a vezmeš si tolik zlatá drahých kamenů, kolik uneseš. Ale aby ses tam dovnitř dostal a zase zpátky, tak tam musíš přijít o půlnoci, o Velké noci, o Velikonocích. Ale upozorňuji tě, nesmíš nikdy ani jednou myšlenkou si vzpomenout na zeleného mužička s červeným kloboukem a žlutými botami. No jak to dopadlo? Zkuste si to někdy říct.
půjdu tam a tam a nebudu na to smyslet. To nejde. Ten mozek je tak nafungovaný, naprogramovaný, že kdykoliv tam před tu skálu nebo někam jinam přijdete, tak si na to vzpomenete. A takovýmhle způsobem, tím zeleným mužičkem, fungují ti nasazení lidi. Oni tam dají toho červíčka do té hlavy. A oni si potom řeknou, Ježíši, proč? No jo, teď ono na tom něco je a ono tomu komrudu jde opravdu o peníze. A to mi může říkat tisíckrát, že má veřejně přístupné materiály o jeho daňových přiznáních, ve kterých z jeho soukromého podnikání platí daleko větší daně z daleko větších příjmů, nežli má v poslanecké sněmovně. To je naprosto, naprosto dohledatelné. A může říkat tisíckrát, ten červíček u těch lidí, kteří poslouchají tadyhle ty manipulátory, tak podobné, tak ten tam je. Stejně tak, jak může být výmysl o blokační třetině v Europarlamentu SPD, když o tom hovořila Marine Le Pen. Hovořil o tom i Matteo Salvini, který žádá Italii, stejně jako Marine Le Pen, Geert Wilders v Holandsku, rakouští svobodní, tak žádají o podporu, protože by potřebovali minimálně 40% poslanecké sněmovně v Evropském parlamentu, aby se mohlo zabránit těm nesmyslným nařízením, které nám Evropská komise nařizuje. Jestliže si to Tomio Okamura podle pana VK vymyslel, myslíte si, že by na to skočili svobodní v Rakousku, že by na to skočil Fidesz, Orbán v Maďarsku, Salvini v Itálii, Wilders v Holandsku, belgičtí vlastenci o tom hovoří, že by si to všichni nechali od toho Okamury natlouct do hlavy. To je přesně o tom, že v současné době jsme, a teď nemyslím jenom sluníčkáře, ale nás všechny, tak jsme těmi médií manipulováni tak, že ztrácíme schopnost analýzy, vlastní soukromé analýzy, říci na jednu stranu, tak tenhle ten říká to a na druhé straně to říkají všichni ostatní jinak. Je možné, aby to nějaký jeden z České republiky, Okamura, mohl natlouct do hlavy všem těmhletěm vlasteneckým stranám? Je to vůbec možné? To je ta analýza. Ale většina lidí, kteří skáčou na lep člověku, který se tváří, jako by věděl všechnu moudrost světa, a on ví, já znova říkám, některé ty informace jsou skvělé a perfektní, ale tam ten zbytek je právě manipulativní. Myslíte si, že si to ten Okamura vymyslel, když je ve styku se všemi těmito osobnostmi evropskými, o kterých jsem hovořil? A oni mají v tomto smyslu svoji předvolební kampaň, že je potřeba se tam dostat aspoň 40%. Uvažujeme logicky. A vzhledem k tomu, že před každými volbami, jakmile SPD poprvé šlo do voleb a úplně poprvé po svém vzniku šlo do krajských voleb, potom byly parlamentní volby, potom byly komunální volby, toto jsou čtvrté volby SPD a před každými volbami pan VK vytahoval na SPD tu nejhorší svinárnu, kterou lze vytahovat. Tady, že vyhazují nějakého vlastence, ukázalo se, že to bylo úplně jinak. Tady, že si něco vymyslel. Tady, že to je pro něj jenom obchod, jenom kšeft. Víte o tom, a já to znova musím zopakovat, že Tomio Okamura a Radim Fiala si vzali, aniž by tušili, jestli jak uspějí nebo neuspějí ve volbách, prvních parlamentních volbách SPD, tak si na volební kampaň, že bez peněz to nejde, každý z nich na svůj osobní majetek vzali úvěr 9 milionů korun. A když jsem se posledně, když tady naposledy byl Tomio, tak jsem se ho ptal, jestli s nějakým způsobem z těch peněz od státu, které
dostávají SPD, stejně tak jako Piráti, oni tam byla rozdíl nějakých desetin, takže mají stejně peněz. A je to hodně teda peněz. Tak jestli si z toho nějak ty peníze, ty splátky berou. A to mi říkal, ne. My ty splátky těch 9 milionů platíme zase ze svých soukromých peněz, protože nechceme, aby nás někdo obvinil, tak jako v Úsvitu, že používáme pro své soukromé záležitosti stranických peněz. Takže si to platí oba ze svého. Z peněz, které dostali jako strana nebo hnutí od státu podle zákona, tak nesplatili ani jednu jedinou korunu. Tohle to pan VK neřekne. Ale řekne, že to je výmysl pana Okamury. Proč by to teda byl výmysl pana Okamury a proč o tom hovoří Matteo Salvini? Proč o tom hovoří Marine Le Pen? Tak, to je asi k tomu. Prosím vás, počítejte s tím, že až do konání květnových voleb do Evropského parlamentu se bude tlak pana VK, krásně to napsal jeden náš posluchač, který ho označil za Vencu Konopníka, tak že tenhle ten Venca Konopník bude ty útoky, tak jak to má nařízeno a nalinkováno, proti SPD zvyšovat. A to je ta akce Vulterin. Stejně tak se náhle objevil poslanec, který chce kandidovat na předsedu. Volební období u SPD je tříleté. Před půl rokem probíhal volební sjezd a byl na 3 roky zvolen do čela SPD Tomio Okamura. Ano, v každých stanovách každé politické strany a hnutí SPD nevýjímaje, je uvedeno, že na každém sjezdu se hlasuje, to jsou stanovy, které potvrdilo ministerstvo vnitra, musí to být jako v součinnosti s platnou legislativou. Takže tam je možné, aby tam kdokoliv z členů navrhl na tom sjezdu nejvyšší, protože nejvyšším orgánem každé strany je ten celostátní sjezd, kde jsou jmenovaní nebo vyslaní ti delegáti. A tam má právo každý dát návrh na doplnění programu. Děje se to všude. Děje se to na zastupitelstvech. Děje se to na krajských zastupitelstvech. Děje se to ve sněmovně. Děje se to v senátu. Před každou schůzí se musí schválit program. A každý má právo navrhnout další bod programu nebo vyřadit jiný. A o tom se hlasuje. Takže tady se objeví člověk, který chce za nějak 5 červnu to mají, nebo tak nějak za 3/4 roku, když je volební volitelné období 3 roky, chce kandidovat proti stávajícímu předsedovi a oznámí to veřejnosti. Teď před eurovolbami. A zároveň pošle na vedení SPD do Prahy dopis, že ho jeho kraj nominoval na 2. místo kandidátky, a to v případě, že na jako lídr kandidátky bude všeobecně uznávaná osobnost, maximálně známá, a pokud nebude taková osobnost, takže by chtěl být na 1. místě. A strašně se diví, když podle stanov, které on taky schvaloval, když vstupoval do toho hnutí, rozhoduje o sestavení těchto eurokandidátek ne členská základna nebo kraje, ale právě vedení SPD. Je to všechno podivné. A já se tak znova musím ptát, protože pan poslanec Volný tady oznámil veřejně, že kdo řídí SPD a Tomia Okamuru. Já jsem se ho ptal na jména Lečo a Lahoda. Lečo je sdružení, Lahoda je miliardář, který byl stíhán Interpolem a byl zatčen v Brazílii, kam utekl před spravedlností, a mám dojem, že ještě tam
to soudní jednání neskončilo, ale nevím, neberte mě za slovo, nevím. A to, tento člověk je obdivován panem poslancem. A teď jsme zase u toho VK. Pan VK si z našeho pořadu, jak s Tomiem, tak s panem Volným, vzal to, co potřeboval. Řeknu to názorně. Vzal fakta, hodil je do míchačky, zamíchal a vytahoval je z té míchačky tak, jak mu bylo, jak mu to vyhovovalo. To znamená tak, aby to bylo všechno proti SPD a proti Tomiu Okamurovi. Z jednoho prostého důvodu. Je to jeho úkol, má to za cíl a je za to placen. Takže prosím vás, nevěřte všemu, co slyšíte, protože, a takový server není samotný, pamatujete se, jak měl svého času velké problémy s televizí, českou nezávislou televizí Petr Ortek, jak tam přečetl informaci ze serveru tadesco.com od jakéhosi Tomáše Marného, je to taky pseudonym, já jsem s ním hovořil, on mi volal, ten člověk, a já jsem chtěl vidět pravé jeho jméno, a on říká, já mám asi 6 pseudonymů, tak vám můžu říct, který chci. Osobní schůzku nechtěl vidět. A ten tam napsal, že do konce určitého roku, myslím, že do roku 2017, musí všichni majitelé domu se hlásit na katastrálním úřadě v Krakově, jinak podle nějaké Bement und Meren nařízení přijdou o baráky. Takovej nesmysl. On to tam přečet, vůbec mu nedošlo tomu Petrovi, že to je zase vypuštěný dezinformační balónek. Pak to tady u nás v tomto pořadu na dopisy posluchačů vysvětloval a dával v podstatě do pořádku. Takže takovýchto informačních, dezinformačních serverů tady máme hodně. Oni se tváří jako alternativa, ale nejsou. Vemte si jenom takovou věc. V blahé době v 89. roce, když byly v listopadu roku 90 komunální volby, tak bylo zastupitelstvo 31 lidí. Dneska je to snížené na 21 lidí, protože to je právo toho zastupitelstva, tam je podle počtu obyvatel se tam ty počty zastupitelů, je tam limit od do. A najednou se během prvního roku zjistilo, že z těch 31 zastupitelů jsou tři lidé, a to bylo ověřené, já jsem s nimi mluvil, kteří byli tehdy ještě fungující agenti STB. Byla to infiltrace, aby věděli, co se všechno v tom zastupitelstvu děje. Já jsem z toho byl úplně hin, protože jsem si říkal, to byla euforická doba, všichni to mysleli dobře, všechno to bylo takové, vypadalo to, že to bude konečně lepší. No samozřejmě, nalítli jsme. Ale 10% zastupitelů byli infiltráty STB. A vy si myslíte, že současná BISKA nepoužívá stejné problémy? Že nepoužívá stejné metody? Používá. Jsou infiltrovány strany, které jsou úspěšné a nejsou povůli současnému establishmentu, současné směřování státu, současné politické garnituře, tak jsou infiltrovány. Ani sebelepší podmínky při přijímání nových členů takovéto infiltráty neodhalí. Protože ty infiltráty, ty lidé, tak to vůbec nejsou žádní blbci. To jsou vysoce vzdělaní, chytří lidé, kteří mají tu legendu propracovanou do sebe menších detailů. Zkrátka to nelze zjistit. Lze to zjistit, až když začnou působit na nějaký rozkaz rozvratně. Podívejte se, jak vystoupení a zveřejnění to na tu kandidaturu, jak to poškodilo SPD před volbami. A do toho přijde pan VK a zase to poškozuje.
SPD. Já jsem přesvědčen o jedné věci. V současné době nemáme v České republice jinou stranu nebo hnutí, která by měla šanci uspět ve volbách, v jakýchkoliv volbách, a přitom byla národovecká. Kromě SPD tady není jiná volba. Například dělnická strana má fantastický volební program, a vůbec nejenom volební program, ale vůbec stranický program. Má ho, abych se přiznal, z mého hlediska dokonce lepší než SPD. Ale díky té nálepce nemají šanci. Nemají šanci. Ale jsou tady, jak čtu v té knize, bojují 15, či dneska už to je 16, 17 let a mají právo na to jít sami do voleb. A teď jsme u další věci, u spojování. Tady se pořád tvrdí, že by se měly ty alternativní strany a ty spojovat. Že by se měly jít jako jeden muž do toho jednoho bloku. Co mají na mysli, prosím vás? Co mají na mysli tyto pidi strany? No nic jiného, než aby se dostali jediné straně, která má šanci proniknout, tedy SPD, na volitelná místa. A když to ten Okamura nedělá, protože proč by to dělal, když jsem se ho ptal, tak on říká, proč já mám své místo na kandidátce přenechat člověku, který má stranu o 20 lidech a nikdo ji nezná. To tam radši dám člověka z SPD, o kterém vím, že pracuje, maká a že neúhne. Ale vezměme to z druhé strany. Proč tyto rádoby vlastenecké sny, když se chtějí spojovat, tak proč nespojí síly opačně? Proč neřeknou svým členům, helejte, my nebudeme kandidovat, my stejně nemáme šanci, tak se na to vykašlem, ale všichni nás 20, 30, 50 nebo kolik jich je, dáme hlas tomu Okamurovi, protože má stejně podobné názory na politiku a na směřování České republiky jako my. Neudělá to ani jedna strana. Před parlamentními volbami se o to pokusil jediný předseda strany. Byl to Karel Janko v České straně národně socialistické. On je předseda. Ale na jejich sjezdu mu to členská základna nebo ty delegáti toho sjezdu mu to zatrhli a řekli, ne, my půjdeme, radši vybereme mezi sebou peníze na tu kauci a půjdeme sami. Nedostali ani 1%. A když jsem potom po volbách, mám na mysli parlamentní volby, spočítal, kolik tyhle straničky sebrali protestní strany, opoziční strany, alternativa, kolik sebrala hlasů, bylo to 6,7%. A teď si spočítejte, když Tomio měl 11%, jak by dopadl, kdyby tyhle ty strany se opravdu tvářily, a nejenom tvářily, ale byly vlastenecké a podpořili by vlastenecky stranu, která má šanci se tam dostat. Byl by druhý nejsilnější. A to už by byla sakra jiná role. Neudělala to ani jedna ta strana. Takže tyhle ty vlastenecké keci, nevěřte tomu. Já vám řeknu proč. Protože podle naší současné legislativy strana, která u těch eurovoleb nevím, to se přiznám, to jsem tak nesledoval, ale u parlamentních voleb strana, která získá 1,5%, tak dostává státní příspěvek. I když se nesplnila 5% kvórum. A to je důvod, proč ty straničky, pidi straničky, do toho jdou ve snaze získat 1,5% a peníze. Protože o ty jde přece vždycky až v první řadě, jak říkal Klaus. Takže tak to je. Tak, teď vemu... Jo, a ještě jednu věc. Na jedné straně jsou lidi, kteří vyčítají Okamurovi, že se nechce s nikým spojovat. A na druhou stranu už 3-4 roky na něj kydají hnůj a špínu a diví se, že se s nima nechce nikdo bavit. Já se teda tomu Tomujovi nebavím. Já jsem byl toho několikrát svědkem, osobním, a nejenom já, víc lidí. Takže na co se
tyhle ty strany, o co se snaží? O peníze. O nic jiného jim nejde, než aby získali víc jak 1,5% a o nějakou desetinu víc, aby dostávali ten státní příspěvek. Takže tak to je. Teďka tady máme SMSky dvě, tak já vemu jednu SMSku. Sláva rodu, zdravím všichni. Pan VK před časem tvrdil, že je na svobodném rádiu, že je držitelem zbrojního průkazu i střelné zbraně. V Německu, kde si občan zrobí zbrojní průkaz, maximálně na plynovku, ostrou zbraň prakticky nelze získat. Osobně jsem si jist, že lhal, nemá nic. A nebo má zbraň nelegálně, a nebo nebývá v Německu, a možná všecko dokupy, píše Martin ze Slezska. Tak Martin se zabývá zbraněmi, na rozdíl ode mě, já tomu moc nerozumím, takže si to jistě pamatuje, já jsem tuto informaci si za to, ale řeknu vám jinou věc. Já mám kamaráda, nejenom já, Soňa i Martin, býval tady u nás dost často Lukáš, a on pracuje pro firmu, že je v té době pracoval pro firmu, teď už se osamostatnil, že byl týden v Německu, pracuje týden tady u nás, byla to česko-německá firma, a shodou okolností jezdil po té dálnici, o které hovořil pan VK. A ten určitý den pan VK přišel k nám do vysílání pozdě, že to nestih, že byla na dálnici mezi Frankfurtem a Norimberkem veliká zácpa a že to zkrátka nestih. Po tom vysílání večer, protože to poslouchal ten náš kamarád, ten pořad taky, tak nechtěl volat do toho pořadu, ale po vysílání mi večer zavolal a říká, já jsem v tu dobu okolo té 7. večer po té dálnici jel a byla naprosto prázdná, obyčejný provoz, průjezdná, žádná zácpa nebyla. Ale když jsem se potom podíval na novinky.cz, tak tam psali, že byl totální kolaps na jižní spojce. Že se to tam zkrátka zrclo na jižní spojce. Tak co si o to myslet? Když jsem se tehdy ptal schválně, jaké počasí tam je, že u nás je tady hrozná čina, hrozně ošklivý počasí, on říkal, u nás taky, to je všude po celé Evropě. A já jsem věděl, že lže, protože jsem se předtím podíval na ten Aladin, na ten meteorologický radar, a v Německu ta bouřka, která tady byla, zrovna už byla pryč, tam bylo jasno. Z tohoto důvodu já jsem byl přesvědčený o tom, že v Německu není. Tak vemu další SMSku. Dobrý večer, pane Kapal, nebude VK zkrátka Vožrala Kalousek? S pozdravem posluchač Michal z Moravy. Pane Michale, já jsem přesvědčený, že ne, protože ať je Kalousek Vožral, jaký chce, ať je to hajzl všech hajzlů, tak on není zbabělec. Kalousek skutečně není zbabělec. On vždycky vystupoval pod svým jménem a za ty svý názory se nestyděl a nebál a dokonce se pohádal s celým světem. Takže Kalousek to určitě nebude. To bude, já nevím, kdo to je, ale věřte tomu, že si to jednou se to dozvíme, protože v České republice se nikdy nic neudrží pod pokličkou na věky věků. Věřte tomu. Tak se podívám na další mail, policejní akce. Tak, no podívejte se, teďka mi poslal náš posluchač Kondia video z iDnes.cz, video dokument o bratřích Okamurových. Je potřeba, tady píše, i tyhle ty tendenční záležitosti sledovat. Já jsem to neviděl, teď to přišlo a Tomio tady o ty rodině říkal ve vysílání a nemám důvod mu nevěřit, protože proč by to dělal. Takže to jsou všechno jenom, řekl bych, manipulativní akce právě před volbama a právě proti Okamurovi, protože z něj mají strach. Tak tady máme další SMSku.
Přeji vám krásný den, trošku z jiného soudku. O víkendu jsme se bavili o komediantovi Stropnickém, který po své poslední divadelní roli ministrů obrany zmizel jako velvyslanec do Izraele. Nevíte náhodou, proč zrovna do Izraele? Správní s přáním hezkého dne, Lubor Pešek z Brna. Pane Lubore, z velice prostého důvodu. Protože Babiš zjistil, že Stropnický škodí tím, že si z něj dělá celý národ srandu, protože jako ministr obrany byl totálně vedle a jako ministr zahraničí by to bylo ještě horší, tak se ho potřebovali zbavit. A kde zrovna končil mandát v té době českého velvyslance? No v Tel Avivu. No tak ho poslali do Tel Avivu. Takže to je ta odpověď. Proč do Izraele? Protože tam zrovna končil mandát vyslancovi, nebo velvyslanci. Jestli se pamatujete, že končil mandát velvyslankyně na Slovensku paní Klausové a místo toho tam uklidili toho bývalého policejního šéfa nějakého. Takže oni musí vždycky počkat, až skončí nějaký ten mandát, a nebo toho velvyslance z nějakého důvodu odvolat. A protože když se odvolává velvyslanec, tak to ani pro tu naši zemi, ani pro tu druhou nedává dobrý smysl. V případě vlastní země, že tady něco není v pořádku, když se znelíbil velvyslanec, a z hlediska té druhé země, že se tam zase něco asi muselo podivného stát, no tak se většinou čeká, až skončí ten mandát. Já teď nevím, kolika letý, myslím, že 6 letý, ale nevím určitě to přesně. Tak a pak se tam někdo uklidí. No a tak se uklidil pan Stropnický do Izraele a už o něm v podstatě neuslyšíme. Jestli tam je nějaký ten antisemitismus, jestli je to žít nebo není, já nevím, já to nepoznám, je mi to v podstatě jedno. A to je další takový případ, když se vracím ještě k tomu VK. Já opravdu ty pořady neposlouchám. Za prvé mám tady vlastní pořad, tak to ani nemůžu poslouchat. A proto ani to neposlouchám z principu. Nicméně vždycky mi to vy, naši posluchači, a děkuju za to, prosím, pošlete a dokonce i třeba výseky vytáhnete, nahrajete, pošlete mi to, tak na to se podívám, abych byl informovaný. Tak mi taky poslal náš posluchač sekvenci, kde neustále hovořil o sionistech, antisemitismu a židech a furt jenom samý židi a tak dále a tak dále. A zase analýza. Pan VK prý napsal nějakou knihu. Vydává mu to Adam Bartoš, předseda Národní demokracie, stíhaný mimo jiné i za otevřený antisemitismus. Vidíte tu souvislost? To je ta analýza. A koho podporoval? Národní demokracii. I když říkal, že volil KSČM při posledních volbách, ale podporuje Národní demokracii, a Adam B. Bartoš mu bude vydávat jeho knihu. Zdá se vám to v podstatě protichůdné? To jsou ty analýzy, na které nepotřebujeme žádné nějaké geniální mozky. To je ten selský rozum. Dát si jedna a jedna dohromady. A tady vidíte, o co jde. Tak se podívám na další SMSku. Dobré odpoledne. VK je zřejmě u nějaké rozvědky, protože se velice vyzná v IT systémech, píše Ivana. Tak, paní Ivano, pro mě je IT technologie v podstatě španělská vesnice. Já vím, jak se to, nebo naučím se, jak se to vyvládá. Třeba tenhle ten náš program jsem se naučil ovládat v nějaké době, protože to je dost složitý. A pokud by tam se vyskyt nějaký problém, tak to musí dělat odborník. Třeba u nás to je Martin Dukát, protože já na to nestačím. Takže já nedokážu ohlednout, jestli on je opravdu odborník, anebo jestli o tom jenom ví něco mnohem víc než já, ale nebráním se, možná, že je odborník přes ty počítače a možná, že to je jeho profese, nevím, ale každopádně poskytnu další takový
příklad. Psal mi před časem náš posluchač, že panu VK na ten jejich Aeronet, na tu dotisku, dal podnět jako k nějakému článku a posílal mu to až po našem pořadu, to znamená po 22. hodině. A ráno v 6 hodin, když nešel do práce, psal ten posluchač, tak se podíval na Aeronet a tam už byl několika stránkový, obsáhlý, všeříkající, vypracovaný článek, v podstatě perfektní práce. A ten posluchač mi řekl, poslal mi to ofocené, teda jako stažené, a napsal mi, podívejte se, pane kapele, jestli by tohleto všechno mohl zjistit od 10 večer do rána do 6 jeden člověk a ještě to napsat. Bylo to asi 5 stránek na počítači. Ne, to je celý tým. Jeden člověk by to nezvládl, já to vím posle sebe. Tak další otázka, jak se vám líbí strana ANS Ivana? Řeknu vám to, paní Ivano, takhle. Alianci národních sil založil můj kamarád Karel Janko a další kamarád Zbyněk Štěpán, který to financoval. A požádali mě tehdy, jestli bych jim nepomáhal s nějakým administrativou a názory a tak dále, takže jsme se při vzniku Aliance národních sil docela dost často scházeli. A pracovali jsme na tom, aby se opravdu ty malé, jedná se o myšlenku, že by ty malé strany, které nemají šanci proniknout do parlamentu, tvrdil Karel Janko, mimochodem s Karlem Jankem chystám taky pořad, tak se o tom můžeme pobavit, tak to chtěl všechny, co nejvíc, největší počet těch malých stran chtěl soustředit pod jednu stranu. Proto se to jmenuje Aliance národních sil. Pracoval na tom usilovně dlouho. Potom už se tam určitý počet, já nemůžu říkat mé číslo, protože si to nepamatuju a nechci, abych byl zase nějakými hnidopichy napaden, že si vymýšlím. Tak byl tam určitý počet stran, který s nimi spolupracovali a hnutí. No a ty se scházeli a dělali všechno pro to, aby to v podstatě uvedli do života. Pak se jim to tedy podařilo. To stojí peníze, musíte zaplatit logo, musíte zaplatit poplatky a tohle to všechno platil ten Zbyněk Štěpán. A pak před parlamentními volbami, asi půl roku nebo 3/4 roku před parlamentními volbami, u Karla Janka zjistili chorobu, vážnou chorobu. A museli jít na velmi vážnou operaci, ozařování a tak dále. A on tenkrát, když jsme seděli, tak přišel a říká, že tu stranu bude muset uspat. Já se k tomu vrátím, ale teď vemu ten telefon. Tak, dobrý večer, slyšíme se? Dobrý večer, tady Milan z Jihlavy. Zdravím. Já jako stabilní bych se chtěl zeptat na jednu záležitost a doufám, že vy třeba máte lepší informace. Ohledně, říkal to už pan Volný, ohledně propojení těch různých členů z Rotary klubu na okolí pana Okamury, což teda docela znepokojuje. Tak já vám, můžu vám uvést příklad? Představte si, jestli vám mohu uvést ilustrativní příklad. Ano. Představte si, že já se znám velice dobře se šéfem Rotary klubu na určitém oblasti, nebudu říkat kde. Znám se s ním, měli jsme spolu nějaké pracovní vztahy a myslíte si, že když se s ním znám a tykáme si, tak že jsem rotarián? No to ne, tam bylo, tak. Tam bylo řečeno spíš, že ho ovlivňou. Tak nějak. Tak, a teď poslouchejte. Když se dostane člověk do parlamentu, strana do parlamentu, tak se tito lidé na něj napojují. Myslíte si, že Tomio je člověk, který by, když se tam objeví někdo, o kom ani neví, že by se nechal někým oblbovat?
To není pravda. To byl účelný, to byla účelová lež. Tam, mluvil tam o tom Hrdličkovi, o tom miliardáři, který tam něco v Praze vyváděl s těma bytama. Okamžitě jsem Tomiu mi volal a on říkal, no já jsem se s ním asi dvakrát viděl a už se z toho udělá, že ho ovlivňuje. To jsou všechno účelové útoky. No nicméně ten bývalý, údajně teda bývalý velmistr Beran z toho, z té lože, to si myslím, že bylo šlápnutí docela vedle, že to bylo Okamurovi SPD docela uškodilo. Bylo, máte pravdu. Já si nedovedu představit, že někdo může dobrovolně vystoupit z takovéhle lože. To rozum nebere. Já jsem tady pana Berana měl, protože právě jsem se bavil s ním na téma Velká lože československá a velmistrovský. On nedobrovolně nevystoupil, on byl vyhozen, on byl vyloučen. Ale je to chyba. Já jsem to i Tomiovi řekl, že největší jeho chyba před komunálními volbami v Praze bylo dávání pana Henka Berana na první místo kandidátky. Protože, a taky neuspěli. On mi oponoval, že to je velmi vzdělaný člověk, přednáší na vysoké škole a je to jeden z největších našich odborníků bez energetiků, včetně jaderné energie. Já říkám, to je všechno hezký, ale ti voliči, těm je putna, jestli je to odborník přes jadernou energii nebo bez energii. Ale každý bude vědět, že to byl velmistr zednářů. A zednáři mají u nás tak špatnou proli a tak špatnou pověst a v podstatě pravdivou, že to je chyba. A on tvrdil, že ty zednáři, kteří byli v té velké loži československá, že tam byl třeba předsedou, teda velmistrem byl třeba Jan Masaryk a to, že to není něco takového, jako je ten velký Orient. Tam je třeba členem velkého Orientu třeba Macron a tyhle ty hajzly. Nicméně byla to ohromná chyba a právě proto taky SPD tak pohořilo v Praze. A dal tím zbraň do ruky těm, kteří chtěli a chtějí to SPD uchopit a vytunelovat, tak jako Úsvit. Byla to chyba. No jasný. Nicméně asi by chtělo více zdůrazňovat i od Tomia Okamury, totiž právě VK útočí tím směrem, že ustupuje SPD od vystoupení z Evropské unie, že už ji chtějí reformovat, že už nechtějí vystoupit z NATO a tak dále. Chtělo by, má svým způsobem trošku pravdu, protože jakoby ten drive se ztrácel. Drive se ztrácí. On do toho jde, jo, tak jak kdysi Tomio, tak přímo a jako on ten VK doslova řekl, že to je jako kdyby chtěl někdo reformovat organizaci SS, jo, tak jako Evropskou unii, jako to jsou on má velice sofistikované argumenty, jo. Tak a já vám teďka řeknu, jak to je a Tomio tady o tom hovořil. Oni neustoupili ze snahy vystoupit z Evropské unie ani o píť. Jenomže, aby poslanecká nebo sněmovní strana z 22 poslanci něco prosadila, tak musí mít podporu. A protože oni žádali už několikrát zařadit na schůzi jednání sněmovny bod přijetí zákona o obecném referendu bez jakýchkoliv omezení, tedy i o vystoupení z Evropské unie a z NATO eventuálně, ale vždycky pro tento návrh hlasovali sami. Nikdo je nepodpořil. Oni neustoupili od toho, že chtějí vystoupit z Evropské unie, ale sami uznali, že v současné době, a navíc, když senátoři ze STANu, oni tam udělali nějaký senátorský klub SEN, tak ten řekl, ten senátor, teďka nevím, jestli to byl Láska nebo Kerej, abych zase nevím, Kerej to řekl, že v Senátu nemá jakýkoliv zákon o referendu šanci projít. A protože to je ústavní zákon, tak když to Senát zamítne, tak přesto nejede vlak. A co tedy zbývá? Podle Lisabonské smlouvy lze z Evropské unie vystoupit
pouze dvěma způsoby. Za prvé referendem, plebiscitem, což u nás, jak jsem vysvětlil, nepřipadá v úvahu, protože to neprojde. A za druhé ústavní většinou obou komor parlamentu, tedy 120 anebo více poslanci. A to taky nejde. Tak co s tím? Tak to oni měli tlouct hlavou do zdi a řvát, my chceme ven, my chceme ven. Totéž se prosím děje ve Francii, děje se to v Holandsku, děje se to ve všech státech, třeba i v Itálii. A tak se spojily tyhle ty strany a řekli si, když už se nedokážeme dostat, abychom vystoupili, tak se pokusíme to bojkotovat, nebo v podstatě jako narušovat tím, že budeme mít takový počet těch poslanců, který budou hlasovat proti přijetí různých směrnic a nařízení a zákonů Evropské unie, aby to nebylo možno prosadit. A to VK tvrdí, že je nereformovatelná. Ale to tady říkal Jiří Kobza, říkal to tady Tomio Okamura, předtím to tady už říkal Radovan Vích, jo, se SPD všichni, je nereformovatelná. Ale co máme dělat, když se nedá z té Evropské unie vystoupit? Nehledě na to, že ještě před 6 lety byla většina lidí pro vystoupení z Evropské unie. Bylo to 87% lidí. To bylo nezmanipulovatelné výzkum veřejného mínění pro pana Sobotku tehdy. Já jsem to dostal od člena toho ústředního výkonného výboru jednoho. A dneska dorůstají mladí, vygumovaní mladí, odcházejí ti staří a dneska už je pro odchod z Evropské unie méně než 50% lidí. Takže i kdyby se podařilo, jako se nepodaří to referendum, tak by nedopadlo dobře. No, o tom mluvil v přednášce nedávno ve Frýdku Místku pan Petr Hampl, který řekl, že pokud se nepodaří během 10-15 let tak nějak postavit naši generaci, to znamená my, co pamatujeme ještě socialismus a důchodce na barikády, tak je to konec. Je ano, to konečná. Přesně tak, Petr Hampl má pravdu a já to vidět na tom příkladu, co jsem vám říkal. Takže tady vidíte, jak PNVK lže, jo? A oni, že ztratili drive, no tak vy byste šel usilovat o něco, o čem víte, že to je neprosaditelné, tak se snaží udělat to, co prosaditelné je. A v každém parlamentu máte, určitý počet, kdy se ty zákony nedojdou. Jestli je v Evropském, protože Evropský parlament je specifický, každý, třeba naše sněmovna je ústavodární sbor, kdy navrhují zákony. V Evropském parlamentu, ten Evropský parlament nesmí navrhovat zákony. To navrhuje jenom Evropská komise, která se volí sama mezi sebou. Vy s paní Jourovou. A nedá se i ta blokační třetina nějak vyšachovat tím, že Evropská unie vydá jakousi direktivu? To by musela to změnit taky Lisabonskou smlouvu. To by musela, a Maastrichtské dohody. Rozumíte, to je přesně ono, že oni se budou o to snažit. Budou se o to snažit. Ale bude to složitější, protože to jsou jejich normy a oni v té době měli téměř 100% podporu, když to dávali dohromady tyhle ty dokumenty. To teprve teď se ty státy začínají bránit. Začala to Velká Británie, a teď už se o tom hovoří, že se musí změnit Evropská unie a to tak z gruntu. Jak ona se nezmění? Ale vemte si logicky, jestliže by opravdu tam bylo tolik poslanců, kteří by se nenechali uplatit, a i o tom mluvil Tomio Okamura v minulém pořadu tady u nás, já to zopakuju potom, tak oni by nemohli prosazovat ty zrůdné zákony, jaké prosazují. Například odzbrojení Evropy. Dneska jsem četl, že v Německu přestanou prodávat nože, protože jsou útoky nožema. Takže či za chvilku to budou vidličky a příbory. Jo?
Tak. A ty auta by se... Auta by se měly zakázat. No teď, a to, co si myslíte, že jsou ty elektromobily? Hmm. Teď to už to je, to je v podstatě záměr, záměr, a neděje se to nikde jenom v Evropě, aby lidé byli přikovaní ke svému bydlišti anebo tam, kam dojedou na kole. Protože ty elektromobily budou tak drahý, že si bude moct dovolit jenom opravdu jenom ta elita. Obyčejní lidé na to mít nebudou. A mešity jsou plný zbraní. Cože? A mešity jsou plný zbraní, přesně tak. A to tak taky. Takže, vám děkuju za názor a musíme to nějak dobojovat. No, my se nesmíme vzdávat hlavně a nesmíme být malomyslní, protože to je ono. Takovýhle lidé... Je to těžký. Takovýhle lidé manipulují. Dolehne ta pochybnost a říká, pane Bože, jak to všechno dopadne. Přesně tak. To je účel toho, co říká. A jestliže začne zbuzovat pochybnost, tak tu svoji práci, za kterou je placený, dělá dobře. Bohužel. Nesmíme se nechat. Děkuju. Mějte se. Naschle. Tak je. Já se vrátím k té straně ANS, co se ptala Ivana. ANS ještě předtím, než Karel onemocněl, Janko, a než řekl, že ji uspí, tak se dohadovali ty otcové zakladatelé, že by je bylo potřeba sehnat charizmatického vůdce Aliance národních sil. A ozvala se paní, a já tam u toho byl, takže nemůžu být naštěn z toho, že říkám nepravdy, protože mi to jak Karel Janko, tak Zbyněk Štěpán potvrdí, protože oni tam jednali a já jsem tam seděl jenom jako s nima, ale nezasahoval jsem do toho. A paní Vítová tam byla. A ta řekla, no já si myslela, že budu předsedkyní, já na Češí pan Štěpán řekl, já jsem řekl jasně, že to, a Karel tu potvrdil, že to musí být charizmatický člověk. A v tu dobu napadl jakýsi právník na Ksera paní Vítovou božklivým způsobem. A já jsem ji tady měl několikrát a bránil jsem paní Vítovou tady u nás na Svobodném rádiu, asi ve třech pořadech jsem ji bránil. A najednou mi volal Karel a přišel mi i od paní Vítový mail, že když se dozvěděla, že nebude předsedkyní Aliance národních sil, že se hledá jiný vůdce, tedy předseda, který by opravdu zaujal lidi, tak přišel mail, že vystupuje ze strany Aliance národních sil. Já ten mail mám k dispozici, já ho mám v archivu. Protože Aliance národních sil dostatečně nebránila paní Vítovou při útocích pana právníka na Ksery. Mám tady i kopie, protože mi to Karel Janko poslal na mailu, dopisů, otevřeného dopisu i prohlášení Aliance národních sil, ve kterých to vyvrací. Ale hlavním důvodem bylo, že paní Vítová se nestala předsedkyní, tak odešla z té strany. A teprve pak se stalo to, že Karel řekl, že tu stranu musí uspat, protože má přednost zdraví. A byla další schůzka. A ta schůzka se konala na Zličíně v jedné kavárně. A byl tam Karel Janko, paní Vítová, já a byl tam Ivan Kratochvíl u toho. A tam paní Vítová řekla, že teda by, když Karel Janko to chce uspat, že ona by tu stranu uchopila. Takhle to řekla, uchopila. No Karel řekl, no to, tu se musím domluvit s panem Štěpánem, že jo, ten tam nebyl, co to měl daleko, tak mu volali a ten řekl, pokud mi zaplatí paní Vítová veškeré peníze, které jsem do toho investoval, tak mě to je jedno. Já tam nebudu, když tam nebude Karel Janko a tak je mi to jedno. Takže se domluvili, že to zaplatí. A druhý nebo třetí den jsem dostal mail, nebo se objevilo, předsedkyně ANS paní Vítová. A já jsem si říkal, no do prčic, to je demokracie. Kdo pak ji zvolil? Zvolili ji ti zástupci těch malých stran, já nevím, kolik jich tam bylo, nebudu říkat číslo, kteří by souhlasili, aby byla předsedkyní. A nebo se zvolila sama. A paní Ivo,
nebo Ivano, já jsem od této chvíle s Aliancí národních sil přerušil veškeré styky. A nejenom kvůli tomu, že tak uchopila, ale kvůli svinstvu, které mi prala. Ano, mě ona to udělala i Karlovi Jankovi ve spojitosti s Černohorským a s demonstrací. A protože já nemám rád svinstva, tak jsem řekl, že, a to jsem ještě sliboval, než se ta svinstva stala, že tady minimálně jednou měsíčně paní Vítová bude vystupovat a další členové Aliance národních sil, aby se prezentovali. A tak se stalo to, že, a já to řeknu, jak to bylo, že mi nabídla, jestli chci udělat rozhovor s bývalým ministrem školství Eduardem Zemanem, bohužel zemřel. Já jsem řekl ano, tak mi dejte Skype nebo telefon, ne, to bude přes můj telefon, on Skype nemá a telefon nemá, já nevím, co přes můj telefon. Nevadí to, tak jsme to udělali, ale napsal jsem to do programu a najednou telefonáty a to, pane Kapal, jak je možné, že máte ve stejný den a ve stejnou dobu pořad s panem Zemanem Eduardem, vy na Svobodném rádiu, když je napsaný i na Svobodném vysílači. Tak jsem vzal telefon a hned volám paní Vítové a říkám, paní Vítová, tohle a tohle se stalo, jak je to možné? No já jsem to dala Svobodnému vysílači a před 14 dněma a oni to předtočili, no a když si přečetli, že to bude v pondělí u vás, u mě to bylo živé, jako obvykle, no tak to tam dali taky. Já říkám, a víte, že se tohle nedělá? No proč by se to nedělalo, mě to úplně jedno. Já říkám, a já jsem se tam taky dočetl, že Svobodný vysílač je mediálním partnerem Aliance národních sil. No to je. Já říkám, no tak potom ale vystupujte na Svobodném vysílači a nevystupujte u nás, protože my jsme se s Karlem tehdy domluvili, že jim budeme dělat mediálního partnera taky a podporovali jsme je. Nakonec pan Zeman, i když byl nastydlý, tak po tom pořadu jsem se s ním ještě bavil a on říkal, to je úplně jiná káva, než na tom druhém rádiu. Tam nevěděli, o čem mluví. Vy jste to věděl. No a to je důvod pro paní Ivu, proč já jsem přerušil styky s Aliancí národních sil. Já zkrátka nemám rád podrazy. Tak vemu další. To tady píše. Tady není podepsaný. Jo, Irena. Dobrý den, Irena. Tady to je, pardon. Pane Kapal, já si myslím, že pan VK pracuje pro vládu i muslimy. Německo, Brusel a USA. Určitě je to muslimský imám. Vláda je jedna ruka s muslimy. Vláda poslanců, vláda přivezla k nám plno muslimů i Ukrajince. Často vláda navštěvuje jako hosté v mešitách imámy. A bratříčkuje se s vládní strany se bratříčkou s muslimy. To je pravda. Vláda schání 300 metrů na stavbu nové mešity pro muslimy, školky, školy a zákon šaría. Volme SPD a Vandase. Já volím SPD a nikdy jinak. Nebo je s námi amen. Konec a smrt českého národa a díky těm zrádcům vlády a lidí špatných. Paní Jirenko, je to pravda, co říkáte, ta vláda není dobrá a bohužel jsme si ji zvolili sami. Bohužel. 30% je 30%. Takže tady mi píše náš kolega, VK podle sebe nelže. Je to agent, žije v legendě a ta legenda je pro něj krytí. Nelež. Luboši, to je pravda, ano. On nelže, on má tu svoji legendu. Já jsem slyšel v pátek, názor, že agent, jakýkoliv agent, hlavně vyšší, když se ho někdo zeptá, jestli je agent, tak on, když nebude agent, řekne ne. A když bude agent, řekne taky ne. Nic jiného totiž říct nemůže. Takže ano, je to tak. Pan VK je našeptávač a manipulátor. Dlouho se mu věřila až do té doby, kdy mu jeden pán před volbami během jeho pořadu vynadal.
Pak jsem začal hledat pravdu. Jsem přece z Husova národa. Ten rozdíl. Na Aeronetu News napůl šeptem syčící VK, na Svobodném rádiu korektně stateční hostě neanonymní. Žádný manipulátor mi nebude kreslit fousy pod nosem. Začal tím špiněním SPD už počátkem února. Je dobré, že lidi upozorňujete. Zdraví Olga z Českých Budějovic. Paní Olgo, děkuju. Já bych o tom nemluvil, kdybych nedostal ten mail, ale protože tady říkáme vždycky pravdu a přijde mi mail, tak na něj odpovídám. A nebyl ten mail jediný. Ten mailů bylo jeden, no asi pět se stejným tématem. Tak jsem o tom hovořil. Tak, dobrý večer, pane Kapale. Co říkáte na kandidaturu Kláry Sámkové do Europarlamentu? Má šanci se tam dostat? Děkuji. Lukáš. Nemá. Nemá šanci podle mýho názoru se tam dostat, protože podívejte se, za koho kandiduje. To za prvé. A za druhé, myslíte si, že voliči nevědí, jak zuřivě obhajovala Klára Sámková rodinu Červeňákových, který si prodali, nezákonně prodali svůj vlastní byt, odjeli do Kanady a když se vrátili, tak požadovali na městě, aby jim dali nový byt. A Klára Sámková je zastupovala, i když věděla, že to, co udělali Červeňákovi, je svinstvo, ale jenom protože to byli cikáni, tak jim to vydobila. A druhá věc. Klára Sámková zastupovala Araby při nákupu pozemku, na které později potom byla vybudována Brně mešita, nebo ta modlitevna, abych nebyl přesný. A myslíte si, že voliči tohle nevědí? Ne. Klára se tam nedostane a já jí moc nevěřím. Tak tady píše pan Jiří. Dobrý den, nezlobte se na mě, ale žádní hodní zednáři neexistují. To, co udělala pražská SPD, bylo flusnutí do obličeje všem nám všem. Pan Volný měl pravdu. Jiří, co se týče kandidatury pana Berana, já s ním souhlasím a říkal jsem to i Okamurovi, protože já jsem říkal doslova, jednou zednář, vždycky zednář, jednou komunista, vždycky komunista, jednou generál, vždycky generál. A byla to ohromná chyba a naprosto s vámi souhlasím a taky jsem to Okamurovi říkal, jenomže už to tam bylo napsané. Máme telefon, dobrý večer. Ano, dobrý večer, u telefonu Jitka. Pane, teda večer, podvečer, no. Pane Kapal, chtěl jsem se vás zeptat, protože vás poslouchám pořád, jo, a vždycky telefonoval Pepa ze severních Čech, ale skutečně skoro na všechny pořady, jo, kde se dá telefonovat. Nestalo se s ním něco? Nevím. Nevím, já se taky divím, že nevolá Pepa ze severu, a nevím, co se s ním stalo. Já ani nemám jeho číslo, nemám, abych se jeho zeptal, protože já ty čísla si nepamatuju, jak takhle voláte, to si nemůžu zapamatovat a nezapsal jsem si ho. Takže nevím, co s Pepou ze severu je, opravdu nevím. Tak on se odmlčel právě po tom, co se stalo, ten rozkol v SPD, jako s tím panem Volným. Jo, tak možná, že on je na té straně pana Volného, no. Třeba je, já nevím. No, a jinak jsem vám chtěla říct, pan Volný, no samozřejmě, no tak je to obchodník s chudobou a docela se divím, že ho z SPD nevyrazili. Já nevím, jak to s ním dopadne, já jsem to nesledoval. Nesledoval jsem to, takže nevím, jak to tam dopadne. A v podstatě mě to ani nepřísluší něco takového komentovat. Já nejsem členem SPD, tak ale věřím, že to SPD ustojí. Věřím, že to ustojí, protože já to cítím taky tak, že to byl pokus o rozložení SPD tak, jako byl zničený Úsvit. No, ano, no, tak a věřím tomu, já to mám jasný, jo, jako když
člověk obchoduje s chudobou, že jo, vlastní několik baráků a bere od úřadu prachy za nájemníky, no tak to pro mě není jako člověk, jo, slušnej. No, a to pan Volný teda jako praktikoval, ano, že jo. To. Ano, snad ještě praktikuje. A myslím si, že SPD jako v tom svým programu tak chce pomáhat naopak chudým lidem, jo. Nejenom chudým, ale oni, všem, ano, prostě. Ale paní Jitko, oni dokonce odsuzují tu obchod s chudobou, odsuzují. Jo, a já nevěděl, teda nevím, zdali o to věděli nebo nevěděli, ani mě to nezajímalo v té době, takže nevím. Ale tohle to, co se stalo, to bylo jasná snaha. A řeknu proč, podívejte se, jestliže tedy se strana poprvé, nebo hnutí, dostalo do sněmovny a hned dostalo 22 poslanců, to znamená, že je docela úspěšný, napadlo by vás ptát se na znění stanov a jak se budou rozdělovat peníze? Už vám nerozumím, pane Kapál, protože je to nějaký přerušovaný. Jo, tady to, tak to je u vás, tady u nás určitě to úplně perfektní, jo? Já to tady vidím, kdyby to bylo u nás. Tak já to zopakuju. A teď už jo. No, já to tak zopakuju. Myslíte si, paní Jitko, že by někdo v době, kdy je SPD poprvé po svém vzniku ve sněmovně a hned z 22 poslanci, takže by někdo, kdo to smyslí s tou stranou dobře, psal dopis na vedení SPD, jak to bude se stanovami v případě a rozdělením peněz v případě zániku hnutí. Napadlo by vás to? Ne, já jsem opravdu přesvědčená, že skutečně ten program, co má SPD, že skutečně díky teda panu Okamorovi a já nevím, dalším členům, že jo, to celému tomu, jako, no, jak bych to řekla, kolektivu, to zní jako bolševické. No, ale tvá, to tak je. Takže, jako, jo, takže tomu věřím, no. Jasně. Tomu a vydávám pana Okamoru dokonce i v televizi občas, že jo, no tak minimálně, protože je to nepřítel země, ano. No tak, tak je tam minimálně, ale jako poslouchám ho vždycky na vašem rádiu a zdá se mi, že skutečně jako neuhejbá. Ne, jo. Ne, neuhejbá a navíc, Penítko, já ho znám 5 let a ani jednou jsem ho nenachytal u nepravdy. Jestliže někdy řekl, co se nějak líšilo, tak to bylo ze špatné informovanosti, ale nikdy neúmyslně. Mě taky nikdy jako takhle, jako že bych měla pocit, že se z něčeho vykrucuje, že to jsem nikdy neměla. Jako, jo, a proto já už jsem se rozhodla minulý volby, mi to sedělo, no akorát teďko mě vadí ten Volný, no a nejradši bych ho vyrazila, no. Já nevím, jak to s ním dopadne a nevím, co udělá SPD, ale určitě se to dozvíme. Určitě to budeme vědět. Tak jo, já nepotřebuju být členkou strany vůbec ne, já jsem obyčejná ženská, jsem ráda, už se nikam nehrnu, ale přesto poslouchám tyhle ty informace a samozřejmě chodím volit, no, že jo, no. Tak ještě nejsem tak vygumovaná, jo, abych se nemohla svobodně rozhodnout, že jo. Přesně jo. Tak. A já, aspoň my ze Svobodného rádia jsme rozhodnutí, že budeme volit i v těch eurovolbách SPD pana Davida, kterého zase ještě jako lídra pozvu a budu si o tom povídat s ním. No jenomže, pane Kapo, já nevím, já totiž nevím, jestli kandiduje za Prahu nebo za tenhle ten kraj, že já budu muset zjistit, to je celostátní, za... paní, to je celostátní, to bude jedna kandidátka pro celý stát, to po eurovoleb. No dobře, ale jako, jestli tam teda můžu dát toho pana Davida, i když budu volit v Jičíně. No to víte, že jo. Jo, protože, ale...
To budou kandidátky tam... pro celý ten. To není jako to bylo v krajích, nebo to, že by tam dali jinou kandidátku. Nebo tam. Tam bude jedna kandidátka, si myslím aspoň, protože to je logický. No víte, docela ráda bych zakroužkovala toho pana Okomoru, ale zase si říkám, že bude lepší, když bude tady za nás bojovat. No. To víte, že jo. Proto se dal na poslední místo. No, tak jo, pane Děkuji. Kapele, nebudu vás zdržovat. Mějte se hezky. Jak vám mám říkat v tom jako volání, oslovování, pane Kapale nebo pane Kapal? Oslovujeme pátým pádem, to znamená pane Kapale. Pane Kapale. Ano. Takže to říkám správně. Ano, tím prvním pádem tak... to vzniklo za Rakouska-Uherska a bylo to pejorativní. No, tak vidíte, ještě nejsou úplně blbá. Tak jo, pane Kapale, děkuji moc. Mějte se hezky. Telefon a mějte se hezky, naschledanou. Naschledanou. Tak já vemu další telefonát, až to paní položí. Tak, dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapal. Zde Pepek z Podolí. Zdravím. Já jenom malou technickou poznámečku. Potvrzuji slova paní Dítky. Opravdu jsou to krátké výpadky. Je to nový typ narušování a vypadávají na krátkou dobu i záložní streamy. Ale i tak se to poslouchat dá. Děkuju moc za hezký pořad a utíkám zase poslouchat. Děkuju a dobrou noc. Dobrou noc. Tak já k tomu vypadávání. Tady u nás to nevypadá, my to máme chráněné. Ale protože oni nespějí, tak útočí na ty různé providery, od koho, to znamená ty provozovatele těch internetů, odkud vy to posloucháte. Oni se k nám nedostanou. To jsme si v podstatě ochránili tím, co jsme to nakoupili. Ale nejsme schopni zajistit to po trase. Takže tam oni to můžou napadat po trase různě a to my nemůžeme ovlivnit. Protože to jde přes stovky a stovky všelijakých různých přenášecích stanic a tak dále. A tam tady u nás to vidím, kdyby nám to tady schodili, tak mi to tady ukáže se na tom programu. A tady to je úplně perfektní. Tady to jde, to už se nedostanou. Takže to dělají takhle. Tak další SMS-ka. Zajím vás, pane Kapale, a poslouchám. A KVK doplní, že ve svých pátečních blábolech opět těžce útočil na SPD a vyzýval ignorovat volby do europarlamentu. Zaobaleně se vydává za alternativu, ale víc a víc se odkopává a působí jako profesionální škůdce, který je možná nasazený v nějaké vyšší hře, kde na oko je s lidem, ale systematicky odvádí prostší a důvěřivé úplně jinam. Osobně v tom vidím vyšší hru s podezřením na infiltraci nebo ješitného drmolu. A ještě dodám, že by mě vůbec nepřekvapilo, až by vyšlo najevo, že VK je cosi jako student Růžička z národní třídy. Jirka z Pardubic. Nevím. Každopádně on manipuluje s názory lidí a vemte si jenom, jak kolikrát napadá i Vladimíra Putina, napadá Rusko. Takže on to opravdu není člověk, který by byl na naší straně. Tak, dobrý den, pane Kapale, proč je třeba na vystoupení z EU 2/3 sněmovny a 2/3 senátu? Nestačilo by usnesení vlády? Nevím, že by toto upravovala ústava, ale třeba se mýlím, Miloš. Pane Miloši, naše přístupové hovory a podpis Lisabonské smlouvy stanovil, že naše ústava vznikla v roce 1992, platná byla od 1993. roku, kdy jsme byli samostatní a ta vůbec o Evropské unii nehovořila, protože se o tom vůbec nevědělo. A podle Lisabonské smlouvy, která je v podstatě závazná pro všechny státy, je uvedeno, že při vystoupení z Evropské unie je potřeba buď nadpoloviční většina lidového plebiscitu, a teď nevím, kolik tam je povinné kvórum těch hlasujících, anebo ústavní většina obou komor parlamentů. Takže to v naší ústavě najít nemůžete, to je v Lisabonské smlouvě jako
dvě z možností, jakým způsobem se dostat ven z Evropské unie. Takže právě Lisabonská smlouva uvádí, že evropské právo je nadřazené českému právu. A podle mého názoru 70% zákonů, které přijímá naše sněmovna, tak je jenom přijímá pod diktátem Evropské unie, protože je přijmout zkrátka musíme. A podívejte se, my jsme si dovolili dělat kontroly na polské maso a už nám tam Evropská komise vyhrožovala velikými sankcemi, pokud toho nenecháme. Takhle funguje Evropská unie. Je nereformovatelná, ale já to taky nevidím. Já bych byl nejradši, já jsem hlasoval proti Evropské unii, proti vstupu do unie. Já jsem dokonce pořádal s Karlem Jankem, jsme pořádali debaty pro veřejnost, abychom nestupovali do Evropské unie. Já jsem říkal, bude to ještě mnohem horší, než bylo RVHP. A to jsem zdaleka nevěděl, co nás tady Evropská unie, včetně té řízené migrace do Evropy a ničení Evropy, kultury, civilizace, zdaleka jsme to nevěděli. A už tenkrát jsme věděli, že to bude svinstvo. Takže opravdu je to nereformovatelné, ale jinak se vystoupit nedá. Protože tak je to uvedeno v té Lisabonské smlouvě, ale ono už to je i v tom Maastrichtských dohodách něco podobného. Tak vemu telefonát, dobrý den, dobrý večer. Slyšíme se? Slyšíme se? Ano, dobrý večer. Tady je Míla z Kraného. Dobrý večer. Dobrý večer. A sice já jsem chtěla navázat trošku na to, kde mluvíte zrovna o té Evropské unii. A sice, že to je jako také můj názor, já si myslím, ano, je nereformatelná, jako už slyšíme stále, čili ona se musí rozpadnout. To znamená opravdu, když se tam teď dostanou lidé nebo strany, který by se o to postarali, aby se rozpadla, tak máme pokoj snad. A protože to má všechno společného s tím novým světovým řádem. Ta EU je tady vlastně jenom proto, to je od těch sionistů samozřejmě z Ameriky, nebo z Anglie, že? Anglosasové. Ano, Anglosasové. Já si myslím, že oni jsou ti, co chtějí ten nový světový řád a k tomu potřebují tu EU. Ano, proto jí založili. Všechny rozpadnout vlastně, jako to EU se musí rozpadnout, ne pane Kapale? Ano, musí se rozpadnout, oni ji založili. Ta reformace neexistuje vůbec, tam se nedá vůbec nic udělat. Jak ne? Se musí rozpadnout? Teď si vemte, že když tam bude hodně těch dobrých poslanců a neprojdou jim ty zákony, všelijaký ty svinstva, jo, tak ano. Co bude následovat? No pak se to zhroutí samo o sobě. Samo, ano, já to takhle myslím, jo? Jako jo. Ano. Že se to zhroutí samo, protože já v tom vidím jedinou šanci, jo? Protože my to vidíme v tom smyslu, jak vystupuje Anglie, že to vůbec nefunguje, oni dělají všechno možné, házejí jim klacky pod nohy. Přesně tak, ano, ano. A, pardon, hlavně, že oni totiž, oni jsou ty největší platci, oni platí tu největší sumu do té EU, jo? Ano. A tím pádem už bude to oslabený. Takže je ta šance, že by ty druhý státy, které by tam teda zvolili ty národní strany nebo ty nacionalistické strany, že by jsme to tam trošku mohli posunout do toho rozpadu více méně. Já si to myslím taky právě proto, že jiná šance opravdu není. Mm-hmm, ano, ano. Tak já jo, taky díky tak moc, nevím, máme ano. Stejný názor, paní. Jo, já ještě jsem chtěla říct právě, oni to... Já už budu muset končit, víte? Ano. Protože... Já totiž jenom, že asi 10 států jsem četla, čeká ještě stále na to, že by rádi chtěli do EU, ale Merkelová řekla, že už se žádný státy brát nebudou. Jo, a ona ví, proč to řekla. Ona určitě ví, proč to řekla, protože to spěje prostě ke konci. Jo, já a oni se toho moc bojí, přesně tak. Oni se moc bojí těch voleb. Ano, oni se strašně bojí. Ano, oni se strašně moc bojí. Se bojí. A ten Soros taky, on dělá, co může, že jo? On chodí furt s kufrem a s milionama. A já jsem četla od Makedonii taky a takový konkrétní ještě věci. On se snaží prostě něco, ale
já doufám a věřím, že to tak dopadne, že se to samo rozpadne, jo. Právě proto musíme... Dobře, já večer a budu dál poslouchat. Děkujeme. A hezké pozdraví všem posluchačům. Naslyšenou. Tak já teď vemu, až to paní dovolá, tak vemu další telefon. Dobrý večer. Dobrý večer. Haló? Ano, slyšíme se. Já nevím, ono to nějak chraptí. Já nevím, jestli mě slyšíte dobře. Já vás slyším dobře a posluchači taky. Tak já vás zdravím, pane kapele, posluchače také. A mám takovou otázku. Já vím, že nemáte křišťálovou kouli, ale jak si myslíte, že to dopadne s tou Francií, s těmi žlutými vestami? Jaký to bude mít vliv na to protlačení těch jejich bodů? A jestli to teda pozitivně ovlivní ten odchod, kýžený odchod z Evropské unie? Já budu poslouchat z rádia, protože mě to tady nějak chraptí, takže jestli něco chcete... Ano, poslechněte si to v rádiu. Já budu poslouchat z rádia, ano, děkuju. Naschle. Tak co se týče žlutých vest. Samotné žluté vesty to nevyhrajou. Je jich málo. Tam jsou velmi brutální útoky těch ozbrojenců, těch těžkoděnců, kdy střílejí těmi gumovými projektily do očí nebo do obličeje, a to by mohlo v podstatě zbouřit ten národ. Macron pod tím tlakem těch žlutých vest neostoupí, protože on tam plní roli, kterou tam plnit měl. Ale pokud se tam nezvedne Francie jako národ, to znamená, aby vyšlo do ulic třeba 10-20 milionů lidí, tak se tam tak to ustojí ten Macron a bude se zvyšovat ta brutalita. Teď je otázka, zdali ta brutalita a zvyšování těch neskutečně vysokých daní, jestli probudí ten zbytek toho národa. Protože ono není pravda, co tady píšou na našich mainstreamech, že to bylo 20-30 tisíc, ono to je po celé Francii a to jsou do stovek tisíc, ale Francie má asi 40 milionů lidí nebo 50, já teď nevím přesně, a tam je potřeba, aby aspoň třetina, víc jak třetina vyšla, a pak by to mělo smysl, protože tady s těmi žlutými vestami si ty policajti poradí tou brutalitou. Kdyby tam vyšlo miliony lidí, tak s těmi by si neporadilo. Takže uvidíme, jak to tam bude. Ale každopádně já žlutým vestám držím velice moc palce, protože ten Macron spolu s Merkelovou jsou největší škůdci Evropské unie. Tak, to bylo asi k tomu. Teď tady mám ještě SMS-ku, na tu odpovím a budu muset tímto pořadem dneska skončit, protože se budu muset spojit potom s panem Valenčíkem, a jenom připomínám, budeme se bavit mimo jiného i o té avizované světové finanční krizi. Tak posledně SMS-ka. Dobrý večer všem. Pokud tu prosadí ty elektromobily, tak dost lidí přijde o práci, protože dojíždí daleko a přímo autobus tam nejede. Je nutné volit SPD, jinak si to nedovedu už představit. Jak se tu potom bude žít? Děkuji, Ludmila Hudcová. Špatně. Vemte ho opravdu špatně. Nikde ve světě se takhle nešílí proti benzínovým a naftným motorům jako v Evropě. Je to cílená akce na zničení Evropy. Já věřím, že se to těm šílencům nepodaří. Takže, paní Ludmilo, máte pravdu, přišli by 10 000 lidí u nás o práci, protože u nás ten automobilový průmysl je snad jediný průmysl, který tady funguje. Tak to je všechno. Vážení, já se omlouvám těm, kterým jsem to dneska, na které se nedostalo i s těma SMS-kama, ale čas je omezen a já musím potom volat pana docenta Valenčíka, musíme se taky předtím domluvit, takže teď si pustíme do 19 hodin pár písniček a v 19 hodin ho budu volat
a vy to uslyšíte a budeme si moc povídat. A protože budu hovořit s panem Valenčíkem po telefonu, tak budete eventuální dotazy muset psát SMS-kami a nebude to volat. Takže asi tohleto. Takže do 19 hodin se loučím a těším se na slyšenou.